Nechci tě obtěžovat, pane, ale kdybys mi pomohl. Tak co je? Jde o tohle. Já tě vyzývám na souboj, pane. Cože? Slyšel jsi. Žádné vytáčky, pane. Jdem na věc. Nemám ve zvyku přizabíjet se s lidma, co potkám na cestě. Tak mi vysvětli, co se tady děje. Děje se to, že tě vyzývám na souboj, ty odporný člověče. Pliju ti do tváře. Jsi nedočkavý, že? Kdo vlastně jsi? Já jsem pan Olbram z Losin. Těší mě, sire Olbrame. Po čem tedy prahnete? Tedy, no, moje matka mě poslala na zkušenou. Je posedlá příběhy o rytířských cnostech. V podstatě mi řekla, ať si najdu nějakou tu panu a vybojuju čest v souboji. Musím přiznat, moc mi to nejde. Nemůžeš se s někým utkat jen tak. Musí to mít důvod. Myslel jsem, že se rytíři bijou o čest. Ne? Asi ano. Ale já nejsem rytíř. Měli bychom bojovat za něco hodnotného. Co tím myslíš? Máš určitě nějaký peníze na cestu, ne? To mám. Tohle bude tvůj vklad. Jdem na to. Počkej, a co já? Co dostanu, když vyhraju? Já ti dávám možnost být se za svou čest. To je cenná věc. Tak jdem. Skvěle. Tak pojď, ty kurvo jedna. Jebat! Kunda! Tak! Sak! Co pak ti do... Tady jsou všechny moje úspory na cestu. Alespoň to odteď bude dobrodružství. Mm-hmm.